Konečně se východ slunce alespoň časovým údajem začal přibližovat tomu okamžiku, kdy člověk vstává. Jestli to máte podobně, tak jedeme v tom spolu. Snad vás to aspoň na chvíli potěší. Já si tak jako spravím tady v pohodě. Si máte chvilku, tak já to jenom klapnu. Teď bude takový klap, prosím vás, televizi. Jo. Tak jenom nelekněte se. Já to odpočítám, dám 3, 2, 1, teď pak to klapne. 3, 2, 1. No a je to. Tak teď se pojďme podívat na titulní stránky dnešních novin. Hospodářské noviny, podobně jako další listy v Česku, vítají šampionku z Paříže Barboru Krejčíkovou.